Bezpečnost, kapitán Hacker. Kde jste byl včera v noci? Tady jsi s nám trošku ušpinil, viď? To není moje! Odveď jste ho! Ani jednou! Pojďte nahoru! Je se něco? Něco bych od tebe potřeboval, Víťo. Jim keine Ahnung, was sie sich da einlassen. Přebíráme případ Kirsch. Kdo vám dovolil sát na mý věci? Tohle jsem našla ráno. Wo ist dein Vater Günther Kneift? Ja. Wo ist dein Vater, wo der tot ist? Kdo tady? Kdo vás poslal? Zase se budeš prát? Vzpomínáš, jak jsme četli o té krakatici, co se nedá porazit? Tak s jednou takovou příšerou se teď musím utkat. I když se nedá zabít. Když se s ním často budeme prát, tak se unaví a zeslábne. A třeba jednou někdo porazí. A kdo? Hledám vraha, je mi jedno, kdo to je. Habe mit ihm zusammengearbeitet! Všichni mluví o tom, že to udělají. Přísahám. Víc jsem udělat nemohl. Paštenzi. Ty, co vám na tom sedí?